Já si myslím, že je to velmi dobře, protože bezpečnostní situace, i když je zdánlivě dobrá, tak především v oblasti řešení sousedských sporů a běžného pořádku není dobrá. Státní policie má jiné úkoly, tudíž se musí starat obce. Jestliže obce nemají tu možnost, požádají svého nejbližšího souseda a ten, jestli může, tak to zařídí. A myslím si, že vždycky byla dohoda mezi městem a obcema v okolí a je to jenom dobře. Tak já myslím, že je to dobře, že policie nepůsobí jenom ve městě Hradci Králové, ale i v tom bezprostředním okolí, protože ta kriminalita se do těch částí kolem přelévá a je to i taková tendence, že vždycky ta městská policie nepůsobí jenom v tom samotném městě, tak ta tendence existuje i v jiných oblastech, například v Rychnově, kde rychnovská policie taky řeší celou třeba průmyslovou zónu, Solnice, Kvasiny, tak to samé je v Hradci a je to správně. Samozřejmě ty obce se musí podílet na těch nákladech, které nese město na té městské policii, jinak si myslím, že to je správná cesta. No tady to je trochu složitější, ale často si myslím, že řada těch, kteří pracují v Hradci, bydlí v satelitech okolo Hradce a že to, že tam je pořádek a že všechny služby fungují tak, jak mají, tak by mělo i naše město mít zájem na tom, aby to bylo v pořádku. Dojíždí tam i naše městská doprava a jako je to místo komunikací obyvatel s okolím a myslím, že by ten pořádek měl být zajišťován i městem. Zastupitelský klub ANO považuje tu skutečnost, že městská policie vypomáhá i jiným obcím jako správný krok. Je to eliminace kriminality v širším okolí Hradce Králové. Jako příklad můžu uvést obec Předměřice, která od roku 2004 na základě veřejnoprávní smlouvy zajišťuje přes městskou policii ochranu veřejného pořádku. Podkladem pro tuto veřejnou právní smlouvu byla kalkulace nákladů, která obsahuje všechny náklady příslušné s touto činností. Při smluvním závazku 20 hodin měsíčně a po 40 hodinách v měsíci červenec a srpen činí celková částka na rok, na příští rok 2018 224 980 korun. Já si myslím, že to je velice správně a každopádně ty obce to potřebují, zvyšuje to bezpečnost jak v obcích, tak i vlastně pro město Hradec Králové a myslím si, že to je pozitivní. Komunisté podporují práci městské policie v jiných obcích, to znamená to, že vypomáhají v obcích, které nemohou si dovolit svoji vlastní městskou policii, a to z několika důvodů. Za prvé, že se domníváme, že všichni občané mají právo na bezpečnost, i když žijí v malých obcích s malým rozpočtem. Za druhé, nastavená smlouva zní tak, že tyto malé obce přispívají v rámci možností finanční částkou do rozpočtu městské policie a městská policie, která tam vyšetří, ať už přestupky nebo nějaké závažné činy, kde z nich je nějaké plnění finanční, tak jim jde do rozpočtu. Takže my tohle to podporujeme, schvalujeme a budeme dál fandit městské policii, aby měla tolik pracovníků, aby mohla tyto práce vykonávat. Pomoc hradecké městské policie okolním obcím považuji osobně za samozřejmost. Konec konců jsme správním centrem a ty obce jsou na nás nějakým způsobem navázány a i co se týče bezpečnosti, není možné to oddělit pouze katastrálním územím, čili je to podle mě přirozený proces a jsem rád, že naše městská policie se vždycky těchto služeb velmi dobře zhostila. Tak samozřejmě je to velmi dobrá věc, protože to přispívá ke zvýšení bezpečnosti a v tuto chvíli my jsme ale schvalovali konkrétní obec, to znamená Běleč nad Orlicí, což je důležité především z toho důvodu, že na území této obce jsou i městské lesy Hradce Králové a tudíž ve spolupráci s městskými lesy umožní tato skutečnost optimálně kontrolovat věci v lese, to znamená zabránit černému vývozu dřeva nebo podobným nekalým jevům. Takže se domnívám, že to je naprosto v pořádku.